Vyberte si film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Filmové zpracování anekdotických povídek Jaroslava Haška. Romantický čas mládí viděný očima stárnoucího spisovatele. Nebo boj o přežití v saharském pekle. Haškovy povídky ze starého mocnářství, výlet do mladosti nebo oáza. V sobotu večer sledujte Film na přání. Hlasujte na csfilm.joj.cz.